Zdravím vás u mojho nového videa. No, nebude to nový video, ale dneska jsem si rozhodl, že uděláme, postavíme náš nějaký barák. A ještě o to, tak poprosím vás o 2 lajky. Jo, a bude to super. I budu rád, že dáte i sdílet nějakým kamarádům a můžeme začít na to. Budeme stavět barák z diamantů a bude se tady stoupat láva na tuhletu část. Tady ne, jo, ale tady. Protože já jsem si udělal takový mod, že ono to samo bude umět, jakože dávat tu lávu sem. No, budeme mít na to asi tak 20 minut. Postavíme z diamantu a pak půjdeme přežívat. Dobrý, tak dejte aspoň na tady ten video 2 lajky. Moc mě popozíte, budu vědět, že můžu točit dál takovýhle Minecraftové video. Klidně. Takže jdeme na to. Tak začneme asi s tímhle. Jo, mám tady jenom na tady to mám stavět. Je to 10x10, takže to je pohodě. Takže já se tady takhle... Jo, hraju mimochodem na tabletu. Že jste si mysleli, že jsem nějaký divnej, že hraju poprvé na něm, takže... Tady pochopit, tak, to máme. Tak, no, tak se to nepokládá. Bum, tak. Jo, mám i kreativ, že jsem nemusel jakože lítat. A budeme hrát normálně takhle. Jo, už nebudu moc točit Lego, možná někdy jindy, jak mi přijde třeba nějaký ten balíček. Teď žádný nemám objednaný, ale budu hodně točit Minecraft. FNAF Minecraftu. No, nevím. Ale teďka už budu mluvit takhle skoro nahlas, protože to bude pak znamenat, že protože se koukám na nějaký youtubery, protože oni taky mluví nahlas. Já nemám mikrofon, ale hraju na tomhletom, takže chápu to. Potřebujete mě slyšet, jakože víc. Já furt padám, já na to nemám. Tak, uděláme to takhle. Jo, nebojte, budou tady hodně videí. Co já budu točit? Minecraft, možná i někdy možná Roblox. No, to moc nechci točit teďka. Pak možná budu točit Poppy Playtime. No, a je to, nevím. A u nás, vedle ve Zdících, nevím proč, tak oni ještě ani nevydali u nás Poppy Playtime Chapter 1. Oni ještě ani nevydali. A to je divný přece, ne? To mají rovnou vydat, ne? U nás taky. Já jsem viděl jenom u youtuberů, ale nekoukal jsem celý, protože já jsem si to chtěl nechat pro sebe. To je divný. A ani nevyšla ještě ani 1 u nás. Lidi, poraďte mi do komentáře. A dneska do komentáře napište, jaký máte rádi ovoce. Napište do komentářů. To mě hodně bude zajímat, co máte rádi. Napište, zastavte video a zkuste napsat. Moje ovoce je nejradši jahoda. To je jakože... Jahůdky, dobrý, jo, tak, dobrý, nepotřebuji udělat podlahu, ale přece mám, takže teď uděláme okýnka, bum, tak, jo, to bude teď lava challenge, že si to znáte, jo, tak. Dobrý. No, začíná se smívat, tak doufám, že nějak uvidíte. No. Takže dneska 2 lajky a komentář, jak je vaše oblíbené ovoce. To mě ale taky zajímá. Jakože, klidně napište víc ovocích. Nemusíte, aspoň 1. Hele, máme 128 odběratel. Tak asi 2 zmizeli a odešli. Ale teď to spravím.
každý, kdo se koukne na tohle video, tak budu chtít jedno zhlédnutí plus 1 like, to znamená, že jeden se koukne a dá i like. Pokud nechceš, je to na tobě. Ale aspoň 2 lajky dáte. To budu moc rád, jakože. Dobrý, akorát 2 zbyly, tak, jdeme sem. Dobrý, bum, bum. Teď uvidíme hůrs a já prostě dneska kotka. Proč? Dobrý, děláme takhle. No, máme hotovo, no. Dům vypadá moc dobře, nepotřebuji si ho vybavit celý. Stejně je slajím, že neláva, takže... Co? No, nevím. No, počkáme, no. Doufám, že se mi nepotopí celý barák, jakože. Ale určitě to přežijeme. A bude to asi teď tamhle ozora, možná, já fakt nevím. Nevím, já dokoukal si do zdi. Zase jsem se, že to nějak trvá, takže nevím. No, ne, ono teče už, no už to teče. Počkej, to je okolo strán tohle. Ne, počkej, já to zničím. Počkej, to se stane, že to takové okopu. Jo, vlastně jak to okopu, tak asi se sem nepůjde tam. Tak. No pak sem nepůjde. Tak. Nevím, proč dělám kompáčem vůbec. Tak a je to. Dobrý, takže jdeme na další. No jo, tak pak se vám ozvu, jak to budu mít tady tu stranu. Já jsem říkal, že to asi nebudu dělat, ale buďte lidi tady, prostě vy jak koukáte na to video, tak asi hned na začátku to dáte pryč. Ne vy. Co? Počkej, ne. Počkej, ne. Jo, já neposlouchám do pít. Ne, já tady umřu. Tady to asi neteče, ale tak... Já to mám taky pryč, já to mám taky tohle. Protože tam to vůbec neteče, takže... Budu moc rád, že to nebude téct vůbec. Protože to vůbec neteče, jak to dělám. Tak, dobrý. No a tady už to nedám, no, to nedám. Já se jdu schovat do baráku, já se jdu schovat, tak. Tak, co mám dělat? Budu koukat do dveří radši. Já se bojím. Jo, to teče, ale jako to bude vidět, že to vůbec se teče, ale jakože, jak se na to se nedíváš. Hej, já to není diamantná. Já bych šel do komentářů ještě. No já fakt nevím, co to je nějaký diamant, ne? Ale také nevypadá, ale diamant, to já nechápu. Co? Hej, ale tak co to je? Dobrý, ještě to tady není, ale dveře mi to asi zničí. Přece. Já jsem tady, počkej, mám ještě, no mám dřevo. Já se tady udělám schody nahoru. Že jinak tady chcípnem. Nevím, máme asi dvojty, tak já se pak ozvu na to. Protože to bude jakože fakt... Tak, už jsem to udělal, je to hezký. No, tady také budu zachráněný, no, mám 4 bloky, takže si budu chtít, tak vyskákám nahoru, no, a přežiju to. Ale to je což... Ne, počkej, dveře! Ne, dobrý, neschozeli. To je aspoň dobrá věc, že oni nehoří, ty. No, je to už podstatě. A já mám hodně, takže já se můžu vystavit nahoru, maximálně až tam, kde to je. Nebo
no oni mi můžou i zničit okna, takže já si tady udělám, tak, bunkr, takhle, dveře, tak, dobrý, já tam se schovám, no. Ale si mám ty, tak to můžu schovat za tu pec radši takhle. Tak. No, budou ochráněné, no. Ale radši ty dveře zabarikáduju. Bum, bum. Tak. Víš co, já to rovnou dodělám takhle. Teď to je krásný. Tak. Oknem se nahoru a to určitě nezabere. Ale ono to furt teče, jakože. Jednu lávu mám u sebe, protože mě pak napadlo, že prostě vyletí, dal tam tu lávu a prostě jakože vylezu na ní. Jakože chcípnu, ale o tamtud jakože nechcípnu. Nebo tohle. Tak. Neumři, huj, takhle. Skočit sem a pak na sebe takhle a takhle skákat. Jo, tak. Dobrý, tady už nemůžu, takže to už mi dát o jeden míň. Tak. Dobrý. Dobrý, jsem se tady vždycky udělat cest. Protože lávu mám radši u sebe. Takže dobrý, no, nevím. Já tady umřu. Jo. Počkej, já se kouknu, že se to nehoří. Ty vole, ale to vypadá jak divně, kámo, to je jak, kámo. Lidi, já vždycky to stopuju, protože furt tady jsou chodí někdo, moje máma třeba furt, tak já to furt stopuju, jakože já to nemůžu, no. Hele, já jsem přemýšlel, jak tady ještě byla ta máma, tak tady máme troubičku, tak, no. Se koukám, jak to vypadá. Jako, já otevřu dveře, jo. Hej, co? Počkej, co? Cože, počkej, to je plný, ne. Doufám, že už to neteče sám ani. Ještě nefuhá. Jako, no, co? Jako, co? No už je to plný až sem? Proč se neteče i tady na tu druhou stranu? Čekaj. What's that? Schoří to. Jo, schoří to. Sparto! Tak. Dělej. Tak. Dělej. Takže já to plánu, protože tak. Tak. Já si tady dělám cestu. Tak. Tak. Tady jsou Ukrajinci. Tak. Bum. Tak. Tady jsem už nemůžu, tady vlastně. Mám cestu. Takže, jakože, no nemám cestu. Já jsem se postavil jakože nahoru. Dobrý, čekaj. Dobrý, to neschoří, jo. To furt hoří, ale nedosáhne. Tak já zkusím vymyslet něco, tak počkejte. Já něco vymyslím, že jste musel vidět. No, nějak jsem to nevymyslel, protože... Ale ono to nějak ale jinak mi to nejde, jakože já to můžu takhle s tímhle a tady to neschozí. Jo, a dostal jsem se výš, ale tudy ne. Tu to hoří, tak já se dokouknu do baráku. Co? Ne. Počkej, ale jak? Ono to srazilo? Počkej, mám do toho skočit, tak počkej. Já
Bože, já umřu, ne. Dobrý. Fuj, ty vole, jo. Ach jo. Lidi, já nevím, co vám mám říct, protože jak tady zase byla mama, tak já tady chcípnu asi. Ono prostě se tady takhle objevilo. A já říkám, no tak to jsou chcíp. No tam to hoří, já nevím, co mám dělat. Já asi se zabiju. Já už nemám šanci. Takže lidi, tak mi dejte ty 2 lajky na, prosím, zkuste něco odeslat kámošovi a napište, jaké je vaše oblíbené ovoce. Takže mějte se hezky. Tak čau. Mějte se. Já tady skočím, no. Mně se do toho nechce ani. Fuj. A tady mám aspoň lávu. Můžu? Co? Já to můžu. Tak světa. Ahoj, mějte se. Mějte se.